Svobodné rádio uvádí nekorektní fejetony Ivana Votavy. Prohráli. Že prohráli? No a co? Chleba levnější nebude, jak říkal můj táta. A kdo prohrál? No přece naše fotbalová reprezentace ve Skotsku v Glasgow. Nějak jsem tam ty naše reprezentanty marně hledal. Na hřišti se objevilo něco figur, které mi připomínaly svým oblečením bandu popelářů pobíhajících po hřišti. Jde si v jakýchsi vyblitých banánově-citronových reflexních barvách, po těch národních ani stopy, a také státní znak se nějak jak nebyl schopen rozeznat. Možná, že ti počišťovači jej někde měli, ale byl menší a menší, až byl ze všech nejmenší a tak mrňavý, že byl takřka neviditelný. Kdeže je lev? Kdeže je orlice? Devalvace národních hodnot jako vyšitá. A znovu opakuji. Marněji jsem tam české reprezentanty hledal, zvláště když jsem tam viděl jakési mátohy, které se proměnily v klekátka. Televize rozjásaně sdělila, že vzdávají hold a sympatie něčemu, co se nazývá BLM. Ano, ano, Vzdávají hold jakési bandě černých, rasisticko-negramotných násilnických individuí, které mimo rabování a vraždění také boží sochy a ničí hodnoty na jejíž vybudování se nikterak nepodíleli. Docela by mě zajímalo, koho tím ctěním reprezentovali. Mně tedy rozhodně ne a přiznám se, že neznám nikoho, kdo by tvrdil, že jej tím reprezentují asi žijí na jiné planetě. Takže mám pro ty zbožňovatele malé doporučení. Příště alespoň nepředstírejte, že jste národní reprezentace a přiznejte, že hrajete za černé rasisty. Je naprostou tragédií, když si člověk uvědomí, že v roce 1936 na olympiádě v Berlíně českoslovenští sportovci odmítli hajlovat a teď v roce 2020 Čeští fotbalisté neodmítli pokleknout. Jestli to nebude tím, že v roce 36 byli naši sportovci vlastenci a nehráli za takové balíky peněz jako ti dnešní žoldáci. Lze jen konstatovat, že vrcholový fotbal není sport. Je to divadlo a fotbalisté nejsou sportovci, ale ubohá divadelní šmíra. Proto se za peníze chovají jako stádo kašparů, kteří si musí zasloužit balík peněz od státu. Faktem ovšem zůstává, ale lze jim to připsat k dobrému, že jsou slušnější než herci, kteří od státu také dostanou peníze a pak na něj nadávají. Tihle plní příkazy odpovědně, například si kleknou jako staré coury a tudíž si ty prachy zaslouží. Ono to také možná souvisí s tím, že dát dohromady souvislou větu je pro ně, samozřejmě čest výjimkám, nadlidský úkol. Tak určitě. Na druhou stranu lze konstatovat, že klečet umí, takže by se mohli uplatnit třeba i jako dlaždiči. Ale nebudu jim nadávat. Prostě hrají to, co umí. Sice toho moc není, ale v něčem přece jen ti hošani vynikali nádherně nagelované makovice a luxusně vypadající kérky. Tak má fotbalista vypadat. To jsou hlavní znaky, hlavní atributy špičkových fotbalistů. Ve skotském tisku byl krásný článek s nadpisem, jak je možné, že češi prohráli. No odpověď je vcelku jednoduchá. Čeští fotbalisté prostě dokážou i nemožné. Oni sice nedokážou finální přihrávkou překvapit soupeře, ale spoluhráče určitě ano. Když neumíš kopat do míče, tak si klekni. Prachy ti přijdou a o nic jiného přece nejde. A že jsou z výsledku frustrovaní. Oni, prdlajs, frustrovaní můžou být maximálně z toho, když zjistí, že jim stará zahybá s kamarádem a děti, které má napsané v občance, nejsou jeho. Za jedno jsem jim ale vděčný. Skončil jsem s tím, že bych nadále sledoval výsledky tohoto pseudonárodního týmu, čímž ušetřím spoustu času, který budu moci věnovat něčemu užitečnějšímu a, jak by řekl jeden klasik, budu se věnovat něčemu smysluplnějšímu. Lituji ty, kteří náš fotbal budou nadále sledovat, protože jim policie včera zatrhla tipec. Sebrala Berbera a podobné vejlubky za manipulování s fotbalovými výsledky. Už ti chudáci, co to vydrželi sledovat, nemůžou hulákat Berber ven. A abych nezapomněl, nezapomeňte si zase příště kleknout, nebo dokonce lehnout a plazit se, třeba v teplicích, nebo to nechci si dosadí každý sám. A za koho? To také. A zkuste hádat. A klidně si mě kritizujte.